Pozeral, jdou policajti. Vidíte brata, ho. Vystoupí. Brácho můj, nenechajte mě zavřít. Treba vyplatit. Co si ukradl reča. Pánové, já vám dám ještě jeden příklad. Hele. Šel jsem si do obchodu, pánové, šel jsem do obchodu a viděl jsem, to bylo věci, víš, to stávaly věci. Víš, těžká, takhle, ne? A mě tam nejel, říkám, kurva, tam ten tričko se mi tak strašně líbí. A vypadá takový, a pro ženu, ne? A ona mě narozeniny. Tak já jsem koupil kytko a hodil jsem to tady do papelníku. A někdo to nebral. A já jsem šel tam a říkám, teď si zkusím, jaký tričko tam bude. Hledám ty trička, taky přehazuju, koukám, jo, tak to je skvělý. A já jsem sem vzal a šup, šel jsem tam, se schovávám, něco jsou líka, ne? A zase si tričko přehodil, ale já jsem mluvil, že tam má ramínko. Já jsem viděl, že ramínko tam bude. Jo, už. A co jsem blíž, já jsem nekoukal. A prosím vás, pojďte sem. Říkám, co se stalo, co se stalo, já jsem nic neudělal. Pojďte sem. Říkám, pojďte sem, vy mě voláte, já nic nevím. Ale pojďte sem, co vám řeknu. Já ti jdu blízko tam, říkám, co tak je? To ramínko je naše. Teď jsem se začul. Říkám, teď se budu bát, co řeknu, ne? Odkud jste za ten ramínko? To je vaše? Říkám, no tak moje to není, paní, ale co mám udělat, paní Teko? Vy jste našla to ramínko, já se nesebral nic, tak můžete mě pustit, ne? To víte, že já pustím. A u policajty venku. 3 policajty. Co dělali? Já ti jdu ven. Ahoj, brácho! A policajti, ahoj, brácho. Říkám, ahoj, pojď sem. Co jsi ukradnul? Já? Já jsem ukradnul? On říká, hele ty černochu, řekni mi pravdu, že jsi ukradnul. A ty dělá, já jsem černoch? A ty jsi bílej? No byl. Já jsem se našel kartu, dali nohy, a zavřel mi takhle do kartu. Puta, ne? Pomáň mi dali, jak by byl pomáň, jako zavřel, jo? Medvěděl. A já jsem měl medvěda. A říkám, maminko, teď mě naložej, ne? Teď je takový buchar. A co černoch, vzal z toho? Ne. Bím, taky oko, bím. Já jsem úplně černoko. On říká, víš co, já jsem tě spil a vyhodil mě ven. Půlnocí, ve 12 hodin jsem šel domů. Šel jsem domů. A stalo mi se, že já jsem, klepal jsem, ne, a říkám, Reno, stav to, jo, počkej. A ona nevěděla, že mám oko, ne? No, já měl na teku, mi dal takovou pěsnu, tam musím být nějaký železo. Já jdu domů, ne, a nezakryl jsem, já jsem vzal takhle, ale zkoušeli do toho, no, ledničky, dám mi takhle, ne? Lak. Jo. A já mám také zrcadlo. Pánové, já jsem dostal infarkt. Já jsem se sám bál. Sám sebe. No jo, protože já jsem se koukal jsem na to, joj! Protože jsem sám viděl. Já jsem se počural, i posel. Normální lidi, já jsem viděl to mrtvova. Já jsem se počil, a joj! Stará, ona mě matkuje. A já taky oko měl, ona mě matkuje. Říkám, ženo moja, co mi děláš? Co jsi udělal? Říkám, já jsem nic neudělal. Emil, ty ležíš na zemi. A potom říkala, ty jsi mi zlatila. Maminko můj, co jsem udělal? Říkám, ty nic nevíš? Říkám, nic nevím. A já jsem si, pánové, doteďka s vámi nemohl pamatovat. Já se tomu události stát, že já jsem ležel na zemi. Když jsem se kouknul, tak jsem si neměl tu paměť říct, že jsem to byl já. Nic. Jak by mě smazalo v hlavě. A jen ti takhle, že jsem říkal, stará, říkal, já potřebuji na záchod. Už jsem se bál já sám. Nevím, co to nám přišlo. Říkal, no to neděl, blbče, říkám, my sám, ty se nebojíš. Říkal, ne, pod zemnou. To se najistíme. A já jsem měl, já jsem byl pokcalý, já jsem nevím. Ona říká, ty se ožrali, ona myslela, že mám, a kde já jsem byl?
Tak oko. Co? A teď ti normálně takhle, ne, do toho takhle. A plus můj syn stál u toho přím, on mě lekl, ještě 2krát fakt. A on zůstal takhle, jak má zaconu. Tak takhle za to byl zkomalý. Jo, za zacunu. Brácho, teď poslouchej. Já nemám vlasy, ale stopí mi vlasy Roma ještě víc. Pánové, nechci váhat. No mají stopí vlasy, to jsem myslela ta Kuže. Jo, dívne, tak mi to stálo. Říkám, maminko moje, teď co se stane, ne? Říkám, a teď, zůstal si mě, kdyby si nás vypikoval dolů. Ani tam. A já jenom koukám. A on furt tak dělal. A já, kdyby to bylo, kdyby věděl, že to můj kluk, aby byl propadl. Já si stál, mami, co? Teď se mají nebo se zařvat, a jsem říkal, uteči, nebo skočí na mě, nebo něco na mě. Možná. Já říkám, maminko, pojď to mě. A on, já to neměl dělat. Co chcete ode mě? A já koukám na podlahu, a povím z podlahu, co chcete ode mě, dejte, běžte pryč. A to můj kluk byl tam. Já nevěděl, že to on, můj kluk. Říkám, prosím, ať se mi nic nestane. Já bracho, kdyby si dal, víš, ten boxista, kdyby mi dal pěstí, tak já to necítím. Já tu. Kdyby mě. A ona tam, nic, já dřevo, všechny spí. A on šel na záchod se zkoumal. Levo, co já jsem s tím dělal? Teď jsem říkal, počkejte, já přijdu, jo? Teď jsem se tak otočil a on se ukázal, já ji mám. Jsi mě zabil. A tak jsem normálně to říkal, jsi mě zabil. A on, co tato, co ti je? Říkám, jdi pryč. Tě zabil. Říká, teď budu renu, teď jdem na podlahu a jdu knír na tě. Říká, co ti je? Říká, Lukáš, kam kde byl? Jdu tam. Kde? Tam. Šup leží. Evo, ráno se vstal. Evo, tátu, dobrý, ne tátu. Aj, Lukáš, pojď, se zabil. Zase tak dřevo. Pí, brother. Evo, věř tomu, já jsem nevydržel. Další případ, kluci. 68, kdy byla okupace, pamatujete si, ne, Rusáci. No. Tady svědek, je tak. A já byl u Handy u Segry. Bylo se tak, a patáči mě Handa vychovala, jako se. Záběrej. Děti jak Segry. To by pošli na Facebook. A poslední. A ty 68 byl okupace, jestli to byla, a to cigán nesměl nikdo nevidět za tím Rusáci, ne? A teď ona, a měru, já jsem přišel na dom, říkám, zdravstvuj! On mi dal machorky, cigarety mi dali, jídla mi dali, konzervy, dávaj. A já jsem šel s nima. No a on mi říkal, že počkej, tak mi dal uniformu, celou formu, tím půl litry mi dal, a já jsem měl to pravítko, helmu mi dal, aby tak říkal, aby dělal, tak jo. Tak jsem dělal za jídlo, aby mi dal jídlo. A já pokazuju, tak je, blbečku. A najednou vidím, Segra utíká. A já jsem poznal Segru, ale ona mě nepoznala, Blanko. Ona mě ne. Nepoznala. Šuj, já to poznal, ne. Oči nebylo takhle, ne. A ona utíká, ne. Jaj, utíká. A já koukám, říkám, jakože neznám, jakože já jsem. A ona utíká, ke mně úplně blíž. Prosím vás, nekoukám na ní. Prosím vás, já potřebuji bráchu, što ty baně máš, što, běž, Daňa, Segru. Prosím vás, něco se stalo, što ty baně máš, ty běž, já tak. Prosím vás, u mě je chlap nějaký, a ty Hando, rychle, co je možné? Rychle, Hando, rychle! Já jsem takhle, já mám bráchu Rudia. No. A on, když koukáš na něho, tak on kouká
Ako kouká na teba a kouká tam. Šila. Poznal, šila. Jdeme ti, já a on, my jsme chodili vždycky v noci domů, já Rudy. No a my jsme se modlili, aby mama Janona nezbyla v noci. No. Jdeme ti, já Rudy, ne? Říkám, Rudy, co uděláme? A co ti mám říct celé? Jasně, počkej, že mama nás bije. Říkám, Rudy, koukej na mě. Co mám koukat? Koukám na tebe. Říkám, Rudy, jdeme do kostela. Šli do kostela. Modlíme se, tohle, mama nezbyla to. Ale my jdeme, jak když jsme chodba. Velká strašně velká chodba, ona ví. A tam bylo otevřený, jak máš elektriku. Víš ten? Jo, rozváděč na elektriku, Tak no. bylo otevřené, ne? Jistý. A já Jo, když jistě. když trošku dál, on půjde tam. A on přímo jsem tam neplech. A říkal, Rudy, ty vole, jsem se lékl do prdele. Sám se nebojí. Tak jsem podíval, on tady trošku na tady. Tady to A bylo. teď jako jdeme, ne? A říkám, tak jako mi řekl, jdeš tam, a on jde tam a to tam trač do hlavy. Jak mi řekl, běž tam. Tak já ti připravil, říkám, Rudy, pokud jde konci, tak jdem, utíkáme. No jasně ne. Hele, já počítám, 1, 2, 3, teď! Rudy utíkal, já jsem na té straně a jeho to prašil do hlavy. A já řekl, já utíkal. A Rudy byl do rána, on hledá. Mama říká, kde Rudy? Říká, mama, já nevím, kde je. On se mi ztratil. Ty si ukázal utíky za ním. Říká, mama, já jdu, tam jde večer, já nevím, kam se Rudy Jany. A koukám se. A co jmenuje Jany? Říkám, Jany, běž, prosím tě, on má bačku takovou malinkou. Teď jdeme takhle, já říkám, já ho držel brachu tak, já ho za ním nebo. Ale, a on hledá, vidí Rudy na zemi. A mě převrací do očí takhle, tak otevře oči. Říkám, Rudy, žiješ? On nemohl. Tak bracha mu dá packy, provackoval. Tam, nahoře. A tak ho zapožvednul. A jak ho zatiskal, tak ho udělal tak hlavou, to jsem já, Rudy. Prosím vás, nechte mě. A myslíš, že to on. A Rudy a Jany mu napálil jednu. Bim! A Jany měl taky oko. Taky Jany oko. Tak on měl rozbitý taky, to jasně, on měl také čelost, a on měl také oko. No, je to pravda, to je to. Poslouchej. Sega, můj bracha si hrál takový, měl nějakou bramboru a já si také hraju. Jany také stál a mama také si dělala, učila a také stál. A já si hraju takovou bramboru. Říkám, Jany, pelo. A furt mu ukazuju. A on mi říká, počkej, ti ukážu. A ten, jak hodil někdo ten, to bylo taková brambora. A víš? On to vzal takhle. BAM! A mě to vrazilo přímo sem do oka, ale tohle já jsem viděl oranžový, bílý, žlutý, hnědý. Jaký chceš, bracho, barve. Poslouchaj, a já ti vítám kuchy, ležnice, a mama ti také šije. A já furt ložice, mama, co jim tu? Co ti je? Mazne, a já budu říkat, joj, mamu, joj. A tak oko jsem měl. Já jsem neviděl vůbec nic. Joj. Mama mi dělá, říkám, co ti je? Mamu, podívej se, kdo ho robil? Jany. Pojď sem, pero. Vzala mu takhle tu rozválku a rozbila mu ruku. Bim! Jemu ruku, mě oko. Jdeme ti doktorovi. Dobrý večer, moje mama. Tak bylo koukat. Dobrý večer. Ona, dobrý večer. Co se stalo? No, podívejte se. Tenhle ten Číňan. Ten Číňan uderil toho Peloše. A ten Peloš uderil jemu. A jak se jmenuje? On Číňan nebo ne Peloš? Peloš a Číňan. Ty. Ale povídat mačky přísločkoval. Jak? Chce kafe. Já jsem šel z Handa. Já. Já Handa vždycky přešel a byla chodba. Handa vždycky modlila se, aby jsme nedostali doma. Je to tak? Hodně Řekni. dostávali, no. Moje mama dostala, to je pravda. Za to, co jsme chodili, mama nás vždycky byla. A my ti jdeme přes tu chodbu. Handa mě drží také za ruku. Říká, Hando, tu mě drží, já tě napalím. Nedrž mě. Ona, já se bojím, milku. Se bojím, milku. Říkám, budeme zpátky. Jdeme tě, a říkám, mámo.
je to taky hrad. Nic, mámo, prosím tě. Najednou máma. Sám! Pojď nahoru, pojď, jak ty dostat, pojď nahoru. Poslala Janýho, já nechtěl vypod, já nevím, tak se poslal. A jde mi ti dělat Handu. A Handa tak byla, a říkám, Hando, já jde končí, a jdeme po těch, jo, tam je tak, a utíkám ti s Handou. Nebo tiš a domů. A takovou malinkou příškou, takovou malinkou, vidíme, jak máma nadává, a byl manky Číňany, samonka, chodého. A teď umí cigánsky, ne? Trošku. Tak trošku, jak už ji dostanu. Já. A ty mama říká, a táta říká, práč, Marky, nebudeš mazit řeci, nech toho. Táta nechtěl. Ale mama. No a jak my jsme otevřeli, já jsem takhle, jak bylo ty dveře, jak už jsem chytil ty zámy, tak já jsem hned otevřel a mama je ne, si byl, na mě. Handa, hledě mě, jo, mamu, mi dostane. A ty, kde jsi byl? Mamu, já jsem byl, jak je pravo, a jak je levo, a doprava. Bim. Nic. A Rudy šel ze mnou a taky dostal. A on Rudy byl pod postel. A já byl nahoře. A Rudy říká, nevím, co má tu varila? Říkám, Rudy, má varila polívku, jď se mi daj. A on má šlavý oči, ne? A on ti vzal takhle, takový on, jako tady normálně vzal. Říkám, Rudy, to musíš pomalu. A tak máma měla hrnec, ne? A on takhle vzal, pomalu udělal, aby nikdo neslyšel, že někdo to dělá, nebo to pozná, ne? Aby nikdo, tak pomalu, a on kolu, ne, udělal taky pomalu, šel, a přímo tu mrtvu, a teď vzal ten hrnec, jako ten průkrupku dal pomalu, aby nikdo neslyšel. Říkám, Rudy, to, říkám, tě zabiju. Neboj, a mama takhle stojí. Já jsem to tady daleko. Poslouchej. A mama, počkej, já ukážu. Mama také spala, ne? Mama spala. A mama, jak to někdo hodí dole. Ale fakt spadlo samo. Samo? Z televize tady to spadlo. Už nefunguje. Mama vzala taky na pomalu, a teď si vzala a chtěla navrat. Tak vzala pomalu. Mama říká, co tu robíš, Rudy? Zapnula, ale mamo, já nejsem, já jenom Michal, mamo. Já. Dobrý. Ještě Kordan, televize nová.